Zdravíčko, dámy a páni, tady váš oblíbený brankářský specialista Hardias, dámy a pánové, vítám vás u našeho dalšího dílu ze hry NHL 22 v naší kariéře Bije pro zabrankáře, kdy jo, jsme přišli pro další prohru na záznam, hell yeah. Ale když už máme prohrát, tak alespoň s grácí, protože hej, je tady jedna věc, co bych si rád koupil, to kuchař. Protože proč ne, jdem si prostě zahrát na McKinnona, který je známý tím, že utrácí dost peněz za svého osobního kuchaře, tuším, že fyzioterapeuta, myslím si, že i sportovního psychologa a tak dále, jako McKinnon se tím zrovna netají, je neskutečně žádostivej a jo, ale tak tohle je něco, co už jsem cca rok zpátky, pokud vím, zveřejňoval na Instagramu, takže to není vůbec žádná novinka, každopádně abych si tady trošičku rád uvolnil rameno a ono prostě se ne a ne pohnout, jo, i když už. Dobrý, skvělý. Teď je to přesně, jak jsem chtěl. No, každopádně, dneska tady máme duel proti New Yorku Rangers, což pokud si někteří pamětníci alespoň trošičku pamatují, byl náš tým, který nás získal v draftu v minulém ročníku na prvním místě. Samozřejmě ve skutečnosti to byl Alexis Lafreniere, u kterého se teda očekávala mnohem lepší výkonnost, než kterou předvádí. Na druhou stranu je to něco, o čem jsem hodněkrát mluvil, a to je samotný fakt, že on prostě přišel po McDavidovi a Matthewsovi a to má prostě každá jednička neskutečně těžký. Jediná jeho výhoda je, že on přišel do dost silného týmu, na rozdíl právě od zmiňovaných dvou, který právě přišli do, řekněme, horších celků, obzvláště McDavid, který ale minimálně svými kvalitami ukazuje, že tým opravdu vytáhl do výšin. Co se týče samotného playoff, je to pro mě opravdu docela jako neskutečný, protože v podstatě všude máme vyrovnané série. Dneska přes večer St. Louis dokázal vyrovnat, Boston dokázal vyrovnat, kdy Pasta si druhý zápas v řadě připsal 1+1, Marshall měl dokonce 5 bodů za zápas, takže ten absolutně smetl Carolinu. A pokud vím, Tampa taky zvítězila, teď si nevím, jestli se pletu 5-2, 5-3, no a Kings dokonce zvládli vynulovat Edmonton se s již zmiňovaným McDavidem. Takže to tak trošku vrátili, že jo, pokud vy minulý duel právě, že vynuloval Mike Smith, tentokrát to byl Jonathan Quick a myslím si, že playoff má opravdu takové grády, jaké by mělo být. A myslím si, že opravdu jediný jednoznačný duel bude Nashville proti Coloradu, což je takové trošičku jasné. Osobně, ale co se pak ještě týče ostatních týmů, tak bych i docela rád, aby postoupil Pittsburgh. Už jenom z toho důvodu, ne, že bych Rangers neměl přímo rád, třeba Šesterkin se mi neskutečně líbí, jakým způsobem chytá a výhru mu přeju, ale štval by mě ten samotný fakt, že přesně moment, co Henrik Lundqvist ukončí kariéru, tak Rangers na to by získali Stanley Cup případně. Což by byl za mě neskutečný výsměch a hrozně by mi ho bylo líto, ale hej, samozřejmě se na to nedá tak koukat, protože on už pod Rangers nebyl, čímž u mě neskutečně padly, protože ho vyplatil ze smlouvy. Každopádně já tady to intro hodně protahuju, dneska se pokusím o to dnešní epizodku trošičku pozměnit, tak uvidíme, jestli se mi to povede, a nebo jestli to bude taková ta klasická kecačka. Dámy a pánové, já už to nebudu zdržovat a jdem se na to honem rychle vrhnout. Tak jo, 4minutové intro, to není žádná hrůza a jdeme se na to vrhnout, hurá, hurá. Každopádně dneska bych asi trošku pozměnil drezy, ale nemám úplně moc šajna, do kterých půjdem, protože přeci jenom jsou všechny takové hodně podobné, co se Montrealu samotného týče. Nevidím v tom jako moc velký rozdíl. I když mohli bychom si vzít reverse retro, asi nejsem jistý, jestli bychom je náhodou neměli. Myslím si teda, že ne, ale hej, jako i kdyby, tak kouktyjo, my překonáváme Rangers úplně ve všech aspektech, wow. No ale když my máme reverse retro, tak já bych asi pro Rangers nahodil úplně to samý. Přece co to jsem říkal i u památeční série, i když
Hele, jo, 13, 14. Dům by nemusel být špatný, bude vlastně Reverse Retro je tmavej. Kdo to bude trošičku líp poznat, trošičku víc rozpoznat právě spoluhráče od protihráčů, což je pro nás docela klíčový, takže bych to tak nechal. Každopádně nastavení nám zůstává stále stejné, obtížnost All Star, pravděpodobně to šoupnu již brzo na Superstar, délka třetiny je 6 minut a styl hry je plná simulace. Mám tady vlastní, jenom protože jsem si snížil rychlost hry o jeden stupeň. To, co říkám stále a pořád. Dokola. A parádička, zahrajeme si hezky v Bell Center v naší domácí aréně, takže máme alespoň nějakou tu domácí výhodu. Samozřejmě v uvozovkách, kdy nám budou pomáhat domácí fanoušci, naši fanoušci. A koukám, že si to i rozdáme proti zmiňovanému Igoru Šesterkinovi. Well, tak pojď, to bude golmanský battle. Já hlavně doufám, že nás obrana podrží, což v posledních pár duelech jako úplně nedělala. Ale taky nemůžu říkat, že bych chytal úplně nějak velkolepě. Ale co už, jdeme na to. A že by pan Ren byl první, kdo nás dneska otestuje. Foxík. A dobře, Foxova střela byla zblokovaná naštěstí. OK, chlapci tady dělají takové trošičku koniny a OK. O, Fila chytil, dostal likvidačku, přišel o helmu, nakonec toho nic nemá. A my tady rozjíždíme další protiútok. No super, OK. Každopádně v poslední době se mi ve Foriu na TikToku začaly vyhazovat videa týkající se NHL 23, no nebo nedá se říct úplně jako přesně 23, protože se jedná pouze o wishlist, což znamená, co by si právě hráči přáli, aby nastávající ročník obsahoval, rozhodně rozehraju, protože proč ne, ačkoliv jsem pravděpodobně vůbec nemusel. Krása, jsem rád, že mi moji spoluhráči Montreal udělali úplně to stejný, co moji spoluhráči v Buffalo, a to, že najedu na nejbližší mantinel, aby se tam nechali přiklepnout. Ale abych to dořekl, tak jde o to, že některé ty nápady mi přišly jako opravdu zajímavé, minimálně kromě samotných tréninků, kdyby se podle toho zlepšoval váš hráč, což je něco, o čem já mluvím sakramensky dlouho, po editor Helem, což by byla paráda. Tak i třeba právě rozchytání, nebo ne rozchytání, warm-up, prostě warm-up před zápasem, což by mohlo být fajn. Což by jako rozhodně mohlo být fajn, přeci jenom něco podobného má právě i, jak už jsem kolikrát říkal, zmiňovaná FIFA, a z toho by se dal inspirovat a doprčit. Ale prdlaj, co kecáš? Co ten komentátor kecá, ty vole? Teď on použil kličky. Teď zamíchal. Poslal mi to teda krásně vedle betonu, no. No což, tak první střel nám končí v bráně, no. První střel nám končí v bráně, protože sám jak si obrana zapomněla. Ale já už na ty čistý kontáni nemyslím, protože ty prostě nepadají. Výborně, hoď si to do brány, to by bylo úplně nejlepší. Každopádně bych to dořekl, tak pár nápadů mi přišlo docela hodně zajímavých. Ku příkladu jeden z nich bylo, že jak máme bije pro ať už za brankáře, za útočníka nebo bije GM. Jo, v podstatě, že hrajete za nějaký post, tak někdo vymyslel i bije referee, což znamená býti rozhodčím, což by mohlo být docela hodně zajímavý, mohla by to být taková, dá se říct, ale spíš fajn minihra, protože si neumím představit jako nějaký progres nebo něco takového, možná jako že byste začínali v juniorce, byste pískali juniorku a podle toho, jak by vám to šlo, jaký byste měl rating, jako jestli jste přehlídli fauly nebo jo a tak dále, jako mohlo by to být zajímavý, mohla by to být fajn minihra, ono přeci jen, když si vezmeme, tak pokud vím, tak 2K měli minihru, kde jste jezdili s rolbou na ledě. Tak jako by to na jednu stranu ani nemuselo být úplně špatný. Mohlo by to být zase takový fun prvek, neříkám jako, že ho každý použije, pravděpodobně by ho pár hráčů na začátku vyzkoušelo, ale nebylo by to žádná úplně velká bomba. Dobrý, teďka jsme zachytali, alespoň že tak, já jsem rád, že jsem o čistý konto přišel v první třetině, protože hej, pak už to bude pravděpodobně mnohem horší. Nedivil bych se, kdyby si naopak Igor řekl, hej, teďka bude čistý konto moje. Já když už většinou přicházím o čistý konto, tak to bývá právě kolikrát z úniku.
Dobře, OK. OK, hele, jo, dneska máme na ty góly zase jako velký štígro, tady Lindgren to trošičku zazdil. Já jsem zaznamenal zákrok už takhle jeden před tou bránou. Ke druhému zákroku už jsme se teda nedostali, protože se trefilo pěkně volný místečko, kdy se naše obrana to zase vykákla. Aby vyčistila kotou česky z nebezpečného prostoru. OK, hele, stává se to. Já k tomu jako nemám moc co říct, no už hold prohráváme 2-0. Takhle hezky rychle z fleku. Nebudu to frýzovat, já budu rozehrávat hnedka a chci hrát dál. A Foxy, že by to zkoušel Panarin, jo, střelec druhého gólu, střela mimo. A tentokrát už Jenmark byl dříve v té šanci, teďka bych si to vychytal, ale hej, OK. Nezlobím se. Já nevím, já když vidím teďka tu ofenzívu, jak to vypadá z našeho týmu a vidím i tu obranu, tak se bojím jako, že mi nevyrovnáme, no. Tak, krásný zákrok, teďka to podržíme, necháme to trošičku uklidnit. Protože jako nebudu lhát, trošičku se tady blbne. A jo, no, já začínám pomalu jistě přemýšlet nad tradem. Asi by to nebylo úplně na škodu, když ne, ten Montreal asi jednu sezonu zkusím, uvidíme, jestli se dostaneme k další sezóně vůbec. Já si myslím, že asi pravděpodobně ne. Ale co už. Další zákrok, hezky. Hlavně nemyslím si, že by si nás někdo asi teďka s tou smlouvou vzal, protože přeci jenom co si bude Montreal teďka vynakládá nějakých 21-300 milionů čistě jenom na brankáře, takže jako opravdu nechal si zažrat docela luxusní cap hit, ačkoliv já bych to asi narval ještě trošičku do té obrany. Ale tak chápu, no. Yes! Krásný šatňáček od Brenda Gallaghera. To je vončo, to je vončo, nádherná prácička, hezky pánové, hezky. To je ono, krásně nám využil toho volného prostoru, přebruslet Igora, a jenom mu to tam jak na lopatě hodil dovnitř, skvělá práce. Tak jo, první třetina je za náma. Osm ku třem na střeli, well, jako nejsem na tom zrovna úplně dobře, ale hej, tak může to být vždycky horší přeci jenom. Jinak co jsem se právě koukal momentálně, jak jsme hráli švédské hry, tak Vejmelica, dva prohrané zápasy, tuším, že 12 minut před koncem dostal v prvním utkání gólík. Ten byl trošičku smolnej, nebo trošičku škoda to byla, že jo, nebylo to rozhodně tak hrozný jako Langmeier, nebo Langhammer, já nevím, jak se ten goalman jmenuje, za to se omlouvám, jak chytal proti Švédům, inkasoval pouhých 18 vteřin před koncem, což byla hrozná škoda, naštěstí brána pár vteřin předtím pojišťoval zápas, kdy jsme pak vyhráli 2-1, jako zápas to byl. Takový, nebylo to bude nejlepší nakoukání, Švédi strašně moc šancí spálili. Ale každopádně, hej, body se počítají, sice mi náš hokej ten zápas připomíná trošičku takovou tu finskou zaprdlinu, kdy jsou hráči celou dobu zalezlí, v podstatě spolíhají na golmana, snaží se betonovat a jenom čekají, jestli vznikne nějaká ta šance a snaží se ji využít. Což jako, asi se proti tomu blbě hraje. Asi se s tím dá porazit v podstatě každej. Ale co už, každopádně jsme teďka měli docela pěkný zákrok. Foxík zkouší. Já už jsem teďka chtěl nadávat, že nepřikrývá náš brankář, naštěstí jsme měli dobrou pozici, drželi jsme si to tam. Že se tak nám Kotouč došoupnul, hezky jsme ho přikryli, ale hej, výhra se počítá, to je hlavní. Jo, inkasovali jsme za celý turnaj myslím, že jsme inkasovali jenom dvě branky, z toho minimálně u těch Švédů mě hodně mrzelo, na druhou stranu jako ten zápas v podstatě měli Švédi vyhrát, protože těch věcí, co spálili, to bylo nemožné. To bylo nenormální, až co všechno tam zazdili. Každopádně teďka jsme docela zachytali, to je super, držíme pořád zápas za pačesy, máme tady šanci, prostě je to na dosah, jo, jednobrankovej deficit, bohužel, bylo to smolík. Já ještě doufám, že nějakým způsobem zvládneme dobře zachytat, protože hej, pořád bych si rád pojistil
tu pozici jedničky, případně se dostaneme do playoff, co zatím vypadá, že bychom mohli, protože si držíme první příčku, tak bych samozřejmě rád samotné playoff odchytal. Záruka úspěchu to rozhodně není, ale šance určitá by to byla. Jo, teďka krásný zákrok, já jsem se soustředil se víc na samotné chytání. Wow, tady jsem rád, že Lundeman nedosáhl na kotouč. Wow, tady to zkusil docela hezky. Lundeman zase. Ok, chtěl jsem přikrýt kotouč. Goleman si řekl, že ne, že už to bylo trošičku mimo jeho možnosti, ale hele, jako nebudu nic nalhávat, Rangers prostě střílej hodně. Rangers teďka střílej sakra hodně. Mimo pár lidí, co se určitě radujou, že teďka dostávám góly do vlastní branky, nebo do své branky. Ouuu, jaká to přihrávka na Hennifina. Woohoo! Skvělá práce, pánové, hezky. Hennifin čtvrtý gól celé základní části a důležitý vyrovnávající gólík. Dobrá práce. Hezky. No a stav se nám vyrovnává, hezky 2-2. Parádička. OK, hele, pokus to byl. Každopádně, ale co se týče našeho národního týmu, tak máme jako neskutečnou radost toho, jak ten hokej samotný vypadá. V přesilovkách se chlapci mnohem víc snaží, opravdu víc makají. Myslím si, že to je možná i naše největší přednost momentálně přesilovky, což sakramensky dlouho nepanovalo, jasně, není to mistrák, jo, tam to bude teprve náročný, tam přijde jako opravdu náročný soupeři, že Švédi budou pravděpodobně v plný soupisce, Fini hlavně. Mám propad mezi nohama, já jsem šel dolů strašně pozdě. Já jsem fakt důvěřoval svým obránci, come on. Jsme zase zpátky. Jako já jsem teďka asi 2 týdny nechytal, je to znát. Už mi to prostě nejde, jako nemám takový štěstí, no já nevím prostě, jestli zase ty poslední aktualizace tam něco vytáhly, nebo jestli ta hra si prostě říká ne, ty prostě nebudeš chytat dobře. Ty kráso. Dobrý, jako obrana to teďka zvládla, zase to musím jako uznat. Ale jak říkám, jsou tady věci, jako co se mi neskutečně líbí, jestli jedna z věcí, co mi jako by štvala u Pešana, ačkoliv jako nemyslím si, že jsem byl úplně jeden z těch lidí, co na ně jako úplně extrémně nadávali, tak byl právě fakt, že i člověk jako já, který prostě vždycky, když hrál, tak si tamhle jenom prdnul na jeden konec hřiště, kde si prostě hlídal svůj prostor, staral se čistě sám o sebe a jel si to svoje, samozřejmě totiž brankář, jo, pro ty, který to nepochopili a který si jako nikdy nemusel moc jako o tu taktiku starat, kdy doslova jediný bylo, hele, v tenhle ten moment, kdy bylo vždycky maximum, kdyby maximum jako bylo, hele, v tenhle ten moment ty vyjedeš z brány, nebo něco takového, nebo se tady pokusíš takhle nahrát, jako to je tak jako maximum, u čeho já jsem končil, jinak jsem se jako o tyhle ty věci vůbec nemusel starat, protože jak říkám, já jsem se hlavně musel starat o svou vlastní hru, kdy jsem doslova byl sám sobě pánem a trvá to do dneška. Tak i prostě Vocas jako já si všiml a uvědomil si faktu, když vezmu v potaz třeba Olympiádu, a je to něco, o čem jsem mluvil, na co jsem hodně nadával, a to byl fakt, že tam to nemělo myšlenku, bylo to jako až moc jednoduchý, v podstatě jako kdyby to dělal dítě ze školky, jo, že v podstatě tady si dvakrát nahrajte a pak vystřelte ze středu, jo, jakmile se rozmístili v útočném pásmu. Ale to jako by ve finále ještě ani nebylo tak hrozný, když na tady to máte třeba hráče, tak jako proč ne, ale v našem případě bohužel to bylo tak, že ten zakončující byl Krejčí,
Jo, v hodně zápasech to šlo strašně vidět, kdy prostě Krejčí se to snažil od modrý většinou propálit. Což jako, hej, já nechci být hnusnej, ale Krejčí nikdy nebyl tenhle ten styl hráče, Krejčí nikdy nebyl tenhle ten hráč. Krejčí byl vždycky tvůrce akcí, ten co vždycky třeba projde nebo získá potouč, někam ho protáhne, pak vám to naservíruje a vy už musíte udělat ten zbytek té práce. To byla jeho hlavní schopnost, to byl jeho hlavní styl hry. Tam z něho udělali zakončovatele, ale Alexandr Ovečkin, tady mu prostě nahraješ do nějaký prostě pozice, kde on si stojí a on to tam narve. Ne, Krejčí takovýhle nikdy nebyl. Neříkám, že to tam nikdy neplásnul, že to tam nikdy takhle netrefil. Samozřejmě to se povede, se může povíst úplně každému hráči, že to prostě dobře trefíte, proto tam vlítne. Nebo můžete mít třeba štěstí, tam se to od někoho odrazí, prostě zaučíte do té brány. Možností je spousta, ale Krejčí nikdy, nikdy, nikdy nebyl tenhle ten styl hráče. A šlo to i pak vidět právě v některých momentech, kdy to bylo tuším proti Švýcarům nebo proti Nizozemcům, kdy už v podstatě na to chlapci pak začali kašlat na takovouhle tu taktiku. Krejčí si tam prostě odjel nějakého prostoru sám a naservíroval Červenkovi nádhernou přihrávku, který to pak ještě pro jistotku poslal hezky pod víko. Myslím, že to bylo zrovna proti Švýcarům, kdy to pak skončilo 3-1 nebo 2-1 to utkání. Takže jako tak, no, že říkám, jo, to i prostě like, co se prostě o té taktice ví, prdlajs a hej, jako, jak já říkám, já prostě i o hokeji vím prdlajs, protože kdybych o hokeji nevěděl prdlajs, tak dneska pravděpodobně trénuju, nebo něco takového. Tož neříkám, že už mě nenapadlo, něco jako udělat si trenérský kurz a třeba zkusit trénovat malý golmiče, jo, hezky je naučit ty základy. Na druhou stranu já si myslím, že bych na to asi nebyl, protože pro mě by to znamenalo jednak hodně učení, jako přeci jen ty metody už dneska budou daleko jinačí, než se používaly na mě. V hokeji už nejsem docela hodně dlouho a do třetice na ní si nemyslím, že jsem schopný jako úplně nějak dobře pracovat s dětma, že to je kategorie sama o sobě, kdy tam to musí být v podstatě pořád hrou. A já jsem takovej, já jsem prostě nudný člověk, já jsem takovej striktní a come on, ty kráso! Tak tohle to byla škoda. Já jsem prostě takovej striktní, nudný člověk, no. Dobrý, no, další zákrok pro nás, jako proč ne, taková jednoduchá záležitost, teďka chlapci, kteří se zase nechají úplně retardovaně připravit o kotouč. Když kotka nejemi, no. No, co teďka chlapci vymyslej, tohle začíná... Dobře, už jsem chtěl, že to začíná vypadat dobře, ale skončilo to, jako to většinou končí v Buffalu, nechat se přiklepnout na nejbližší manťák. Jej, no tak ale tohle co už bylo lepší, tohle už bylo teda znatelně lepší, krásný zákrok od Igora, mě teda neskutečně mrzí ty góly, jaký jsem prostě dostal. Hold se stane, jediný co mě tolik neštve je ten první, ten druhý a třetí mě štvou, ten... Jo, jako na jednu stranu byly chytatelný všechny a... Proč jsi tak dlouho čekal, to tam mělo přilítnout hned, to byla taková chyba. Na co jsi čekal? On prostě počkal, až se Igor ty vole dostaví na přesné místo, zarovná se, udělá si postoj. Dřepne si, vyjede si proti němu a ten už to prostě neměl kam střelit, kámo. On si musel prostě najednou rovnat ty vole kotouč na čepeli. Ne, já nevím, já když vidím ten útok prostě. Oh, ok, to bylo probuzení. Vychytali jsme teď, teď nevím, proč mi golman nechtěl jakou dobu poslouchat, proč se nechtěl pohybovat tak, jak jsem po něm já chtěl, ale ok. Viděl jsem troubu! Našeho legendárního bývalého spoluhráče. Proč trouba nedělá na schvály teďka Šesterkinovi, proč vojebával jenom mě? Proč se hraje zase jenom u nás? Pojď, Suzuki, pojď, dokáže seš hodnej těch 8 milionů, tak ne. Pojď,
Pochytáno, rozehráno, možná jsem to mohl podržet, aby jsme to trošku sklidnili, asi mohl. Wow, dobrý, tak tady mi ten obránce teďka pomohl. Nechtěně, ale pomohl, to se počítá. Dobrý, další zákrok. Jako máme docela začapáno, jako nebudu lhát, no, bohužel prostě 3 góly, no. A hraje se jenom u nás, to je hrozný. Podržím, podržím, rozhodně ta hra potřebuje uklidnit, tyhle chlapci jsou tak rozfrcaný, že to ani není možný, musíme jako fakt sklidnit trošku. Šajfli, pojď, jsi náš stroj na góly, my potřebujeme teďka ten gólík prostě, potřebujeme ho tam a pak už slibuju, že už nepustím další. Dobrý, držím, skvělý. Dobrý chlapci, a do útoku, pojďte ho tam nacpat. Jej, ty vady, škoda, že neměl hud na druhou stranu. Tam bylo mnohem víc místa. Jak just missed that chance, ty tam do mě narazil kotouč už dvakrát, doufám, že se mi to aspoň počilo do zákroku. Ale 100% ne. Pojď, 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 Jašky! Jaj! No já už počítám s tím, za chvíli vyjíždím z brány, no. Ale do prčic, ale tohle bylo už fajn zase. Ajaj, Kreider, no. Ještě furt nemám vyjet z brány. Ne, možná to bude nějak na té minutě, no. A já je zase Kreider. Ty krásu, dvou zákrok, hezky, a jedem. Jedem, já jedu taky, já jedu taky. Ale jeď! Ale, come on! Doklepněte to tam! No, a teďka pojišťovák, teďka pojišťovák. Oni netrefí bránu, zase potom pro změnu. Ajaj, no tak tohle se mi nelíbí. Ale jdi proti, jdi proti! Dobrý, netrefil. Jak to, že tam je zase dřív? Ne, dobrý, máme to my. A pojď, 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 Hennefin, Hennefin, ty máš co, očistit Suzuki. Ne, prostě, ten kluk nestojí 8 mega, ten kluk si nezaslouží těch 8 mega, jako sorry. Já si teda nezasloužím těch 10 v té bráně, ale... To je vedlejší, já mám tu smlouvu na krátko. Ale pojďte, pojďte. Ale ne, tyhle poslední šance, budou mít poslední šanci, pojďte to zmasit, prosím. OK, tuším, že to je druhý zápas v řadě, který jsme nevyhráli. S tím se nedá nic dělat, no, to byl smolík. 26 střel, skoro čistý konto, skoro 90%, no, zbyvalo teda hodně, ty 4 střely by to ještě chtělo. Nedá se nic dělat, no, můžu říct, že mě rozfrcal ten samostatný únik. Je to udělalo jako hodně velký bordel u mě, jako, nevím, přijde mi, že se jako, nezvládáme chytat prostě, no, neumím je chytat. Což, no jak jsme prohráli, teďka pravděpodobně už asi ani nebudeme na prvním místě, máme prohru. Smolný zápas, tyhle ty drezy už používat nebudu, nosím mi smůlu. Dobrý, hele jo, já limitovanou kartičku určitě chci, jako proč ne, že jo? Ale prdlajs, já chci hokejovou kartičku. Já chci svoji hokejovou kartičku, hej, to by bylo úžasný, jako. A Nashville by mě čekal jako další, a už jsme třetí dokonce. Nashville, tým, který uvidím naživo, jak budu v Fraglu, protože mám lísteček na NHL, drahej jak Sevilla, ale budu v první řadě, takže to se počítá. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, je mi líto, že zase jsem nezachytal, jak jsem měl, hold, ne, vždycky to prostě vyjde, taky mě to štve, ale co se dá dělat.
Každopádně, dámy a pánové, vám děkuji za zhlédnutí dnešního kousku, případně se vám líbil, nezapomeňte zarechat like, po případě odběr, dole v popisku máte odkaz na mé sociální sítě, jak mě tam nezapomeňte sledovat a uvidíme se zase u nějakého toho dalšího videa, tudíž zdarec.